Já vím, spousta z vás teď prožívá to nejsmutnější období v roce, vracíte se do školy, ale tak po té karanténě se tam snad každý musel těšit, ne? Nicméně, nebojte, já do toho jdu s váma, zpátky do školy. Zdravíš, Jináča Hráčka, vítejte u 201. Co? Ne, ježiš, neblbněte. Lidi, nebojte, o ten 200. díl Robloxu nepřijdete, jenom mě trošku trvá to domluvit, tak jsem si říkal, radši vy na 200. první, než 14 dní čekat na 200. To dává smysl, ne? No a dnešní minihra je tematická, protože se jmenuje School Tycoon, to znamená, že máme stavět vlastní školu a můžeme tady rovnou začít tím, že koupíme tiskárnu na úkoly. No a ty se tisknou, ne? Ty se už se začnou tisknout. Jo, hele, už jedou. Už jedou, podívejte na něj, už tady jede. Jo, hele, a rovnou tady já je můžu sbírat, získáváme za to peníze, jasně. Můžeme koupit základnu pro naši školu, aby jsme věděli, kde stavět. Ty vole, tak to bude škola jak blázen. Hele, tamhle máme nějaký razítkováč. Počkej, funguje to tak, jak si... Ono to ty úkoly automaticky známkuje číslem F, což samozřejmě v angličtině znamená pětka, takže OK, už víme, jak to funguje ve školství. Já myslím, že ani učitelům se po té karanténě nechce makat, no jo, takže ty pětky, no sázejte to. Já si to tady pozbírám, získávám za to peníze, krása. Tak můžeme nakoupit ty další razitkovače, jo, tohle ten dává čtyřky místo pětek, tak to hádám, že bude mít větší hodnotu. Jo, jen to pěkně přirazítkuj, jo. Jak to je ty samý pětky? Počkejte, musím udělat místo pro čtyřky. Jasně, tyhle nám dávají trošku víc peněz, takže my tady nakoupíme další razítkovač. Tamhle vzadu nám svítí nějaká šipka, tak tam rychle doběhnem. Koukám, že teď je polední pauza. To až začne hodina, to bychom měli rychle postavit, aby ty žáci tam teda mohli jít. Já počkejte, tady máme postavit nějaký výzkumný stoly nebo něco takového. Postavili jsme stůl. Dobře, tak tady ten student bude sedět, bude takhle koukat ven a za sebou bude mít tolik místa, dobře. Jo, ne, moment, já už to chápu. My jsme tady totiž zvětšili kapacitu naší školy, ta je teď jedna a můžeme nakoupit studenta. Studenta, učitele, uklízeče, asistenta učitele, nějakýho pracovníka v jídelně a pomocníka ředitele. Každý z nich dělá něco jiného. Studenti vydělávají peníze, učitelé vydělávají peníze, uklízeč, nečekaně, uklízí. Jo, tady asistent učitele automaticky sbírá domácí úkoly, jasně, tady ten kafeteria, tyhle ty vydělávají prachy. Takže na začátek bych koupil jednoho učitele. Jo, hele, tamhle už ho máme, podívejte na něj. Nazdar, ježiši, to, ta karanténa byla dlouhá, že? Podle toho, jak se tváříš. No tak počkej, zatím nemá koho učit, tak počkej, chci vidět nějaký prachy a já se bojím, že tady to bude ke stavení asi miliarda, když vidím, jak je to obrovský. Tak koupili jsme tady další razítkovačku, počkáme si ještě i na tu Ačkovou. Jo, automaticky se nám vydělávají peníze, to dělá ten učitel, který každou vteřinu přidá 10 dolarů. OK, to je dobrý. Tak hele, všechny razítkovače máme koupený, i ty, co byly za Robuxy. Jo, tak nemáme, tady je ještě jeden, za 15 000. No počkej, tak začneme trošku taky stavět tu školu, ať víme jak... Ježiši Kriste, tak to je obrovský. Jasně, tady můžeme stavět ty jednotlivé třídy, kde hádám, že budeme moct nakoupit i ty další lavice, že... Jo, počkej, tohle nejsou lavice, to jsou jenom nějaké stojánky. Jo, ale hele, kapacitu nám to zvýšilo, takže koupíme dalšího učitele, ať vyděláváme co nejvíc prachu. No jasně, a tady když koupíme další stoly, tak samozřejmě budeme mít další kapacitu žáků a školy. Jo, už máme 4. Hele, našetříme si tady ještě těch 15 000. Krása. Samý jedničky. Mám radost. Jsem asi hol dobrý ředitel. Koupíme tu největší tiskárnu. Ukáž. Aha. A co ta tiskne? Jo, ta tiskne nějaký. Dobře. Na 645 000. Kde na to mám rád peníze? No hele, mý učitelé už tady blázní jako blázen, protože jsou ve stresu, že za chvilku přijdou studenti. Tak, tady můžeme nakoupit. Jasně, super. Nakoupili jsme dveře, to mám radost. Ale počkejte, já si myslím, že nejefektivnější teď bude kupovat ty nové třídy a co nejvíc těch lavic, ať můžeme mít co nejvíc učitelů a žáků, který by vydělávali prachy. Tak hele, tohle to máme, to je v pohodě a teď. Přemýšlím, co nakoupit, ale tady ten automaticky sbírá domácí úkoly, tak toho bychom mohli asistenta nakoupit. A teď počkej, chci vidět, jestli to dělá správně. No
Tak šup šup, tak to sbírej. Jo, ty máš roušku? Tak to je skvělý. Tak počkej, ale on to asi nezvládá sbírat dostatečně rychle, že? Jak tak koukám, tak se docela fláká. Čkej, tak nakoupíme ještě jednoho, ať mu pomáhaj. Tady koupíme někoho do jídelny, ať makaj. A ještě třeba jednoho učitele. Tak podívejte, jo, tady ten maka do jídelny, nebo kam jde? Nebo učí kung fu, nebo co dělá, prosím tě, halo? No, tak utíkej tam, kam máš. Tak ještě by to chtělo ty další stoly, jo, tady jich může mít extrémně moc, to je dobrý. Tohle je třída na poškolu. Jak může být někdo po škole, když tady nejsou ani žádný třídy, ani žádný žáci? Jo, hele, už sbíraj poctivě, jsou tady na to tři, tak to krásně zvládaj. Ty by máme místo učitele Homera Simpsona, nebo jak? Nazdar! Hele, už máme 17 zaměstnanců a všichni jsou to učitelé, asistenti nebo kuchaři, takže zatím tady moc žáků nemáme, ale ještě nemáme dodělanou pořádně tu kapacitu, takže na tom já teď pracuju. Můžeme to možná trošku pobustit, ať to máme rychlejší, ať tu nestrávíme celý den. Jo, tak teď už vyděláváme docela slušně. My jsme možná mohli našetřit tady na to, že? Tak, ještě kousek, yes. Tak počkej, doufám, že se to vyplatí. Doufám, že teď ty příjmy budou raketově nahoru, protože doufám, že jsem nevyhodil teď úplně zbytečný prachy. Ježiš, tady ještě něco dalšího, za 75 000. Ty, ale jo, my vyděláváme už fakt docela rychle. Tak, hele, tak to byla rychlovka. My už opravdu vyděláváme slušně, což samozřejmě, když chcete mít dobrou školu, potřebujete. Ty, to je ale extrémně pěkný. Hele, pořád stíhají sklízet, to mám radost, je dokonce mají takhle každý zvlášť jméno. No a já jdu stavět, takže díky. Hele, všechny ty třídy budeme dodělávat potom, co nás zajímá teď. Tady můžeme koupit odpadkový koše, to nás nezabije, ale potřebujeme ty stoly a všechno pro ty třídy, aby jsme měli co největší kapacitu těch žáků. Hele, tady je třeba geografická třída, tak tady nakoupíme co nejvíc těch stolů, ať se nám sem prostě vejde co nejvíc studentíků. Tak hele, lavic tady máme dost, ještě doděláme ten zbytek. Zatím bych najímal učitele, protože prostě vydělávají dvakrát víc, ale pak samozřejmě dojde i na nějaký studentíky. A mě nám to extrémně moc zvedne příjmy. Podívejte na to, jak ty prachy skáčou. Můžeme koupit geografickou mapu, která lítá ve vzduchu, protože ještě nemáme hotový zdi, ale to nevadí. Můžeme koupit i učitelský stůl a taky nějakou tabuli. Nice, tak tohle bude extrémně pěkný, až to bude hotový. Nějaký dekorace tady. Dobrý. Tak, ale máme 27 učitelů, tuhle tu třídu máme hotovou. A podívejte na to, už je tu docela provoz. Už je tu docela provoz, tak ještě vaj uděláme dveře, tak. No a hele, počkej, ještě science, jo, tady můžeme taky udělat dveře. Krásně to máme, tady můžeme dodělat tu třídu další. O, tady máme periodickou soustavu prvků, já tady mám jeden svůj oblíbený prvek. Počkej, který to je? Jo, tady, 59, praseodium. Skvělý prvek. No, ale tady ještě nakoupíme stůl, tohle máme taky hotové, ještě bychom teda mohli nakoupit i zdi, ty nevím, kde se nakupujou. Tak, ale vypadá to dobře. Můžeme tady nakoupit knihovnu, tady ale nevím, jestli nám něco přidá místo pro studenty, jestli nějaký stůl. Jo, ale máme už docela velkou kapacitu, tak ještě pár učitelů. Yes, 41. Ty brďo, tohle vypadá jak z Harryho Pottera. Jo, ale tady to bylo, já jsem si říkal, tady jsou ty zdi. Tak pojď, nakoupíme zdi, další zdi. Jo, my jich potřebujeme takhle hodně, ne, ale ty obvodový zatím stačí. Ať máme přehled, co se tady děje. Tak, hele, tady máme zase nějaký dveře, cedule. Tak, doděláme tady ty zbylý učebny, protože prachy na to máme v pohodě. Tak. No a mohli bychom rovnou začít zavlávat první studentíky, protože těch, které je 6. 6 studentů a 40 učitelů, no trošku je mi jich líto. Ale to nevadí. Hodně jich bude asi po škole, tak jim doděláme tu učebnu, kde oni budou po škole. Tak, přidáme nějaký studentíky. Jo, ale už tu začíná být živo. Už tu začíná být docela narvané. A tohle jsou studenti, jak mají všichni ty roušky. Jak to, že Homři si myslí, nemají roušky. Jo, oni učitelé nemají roušky a žáci jo, jo. No tak to je šílený. No jste roušky, prosím vás. Stejně si musíte zvyknout, že stejně to bude brzo povinný. Tak ale, tady kancelář ředitele, tak to bude moje kancelář, no tak tu si vybavíme ze všeho nejdřív, ta bude teda pěkná. Tak ukažte, aha, díky. Aha, to je v pohodě, ale tady víc místa, než bych jako potřeboval a hlavně tady nic, kromě hnusných kabinetů a stolu, kde není ani počítač. Nic, nic tu není, jsem zklamaný. Tak hele, tady nějaký skřínky na chodbu, to bychom měli dodělat. Tady nějaký přední dveře, to asi jo.
Hele, a tady škola zvenku, no to bychom možná taky měli nějak hezky udělat. Že přece jenom chceme, aby sem přišlo co nejvíc lidí a zvenku to je vždycky nejdůležitější, že vždycky řeknou, je, to je hezký a pak vyjdou dovnitř a tam prostě ghetto. Tady nějaký keříčky, tak moc pěkné. Tak, hele, už to nevypadá vůbec špatně, tady postavíme, jo, to je cesta ke hřišti, no tak hřiště zatím nepotřebujou. Tohle je jako můj billboard, to si děláte srandu. A počkat, tady máme nějakou daily odměnu, že jo. By the way, to mě připomíná jednu věc, kde ono to je? Jo, tady to je, tady si otevřete kódy, kdybyste to náhodou hráli taky. Tak jeden kód by měl být tady, jo, něco jsme asi získali nějaký drobný. A další kód by měl být new update. Jo, nějaký prachy jsme získali, tak je to dobrý. Až nás to mě použít spíš na začátku, ale to je jedno. Tak hele, už to začíná vypadat docela k světu. Počkej, tady ještě kostumy, já si můžu totiž upravit barvy, no jasně. Ukáž zvenku, yes, chci červenou a vevnitř taky červenou. A už bohsácká škola, sice tahle červená mě asi vypálí v oči, tak by to možná chtělo mít červenou, ale jo, takhle to pohodě. Jo, a ještě můžem dát uniformy, tak počkej, ty jim dáme tak a tak. Já musím zaplatit Robuxy za to, abych měl custom uniformu. No tak to nic. Tak hele, tady připravíme ještě tu chodbu. Tyjo, těch peněz máme jak blázen. Těch peněz máme jak blázen. Hele, tady máme vchod do jídelny. Tak jim koupíme jídelnu, ať tady teda konečně můžou taky jíst. Aha, pěkný. Rovnou jim tady uděláme teda i fitko. Jo ne, to je basketbalový hřiště. Dobře. Pohoda. Ještě by to chtělo ty další zdi, takže to hned půjdeme nakoupit. Tak hele, jo, to máme tady. Tady máme nějakou fotokopírku, tak. Jo, tady chceme ještě ty zdi, tak ty nakoupíme teda všechny, ať to dává smysl, tak. Jo, už máme i střechu a můžeme mít i druhý patro? Aha, to jsem nevěděl a i další kopírku může mít. Dobře, no ale už to tu vypadá jak ve škole, aha, tohle je moc pěkný, takže tady to všechno by mělo být hotový, tady je basketbalový kurt taky, říkám kurt, to je hřiště, tak tady to je všechno hotový, tak doděláme jenom tohle, toto jsou nějaký ty skřínky, co knihovna, ta je taky hotová, tak hele, pokud se nepletu, první patro by mělo být hotový celý, jo, máme hodně zvýšenou kapacitu, takže nový studentíky rozhodně chcem, jo, těch máme, jo, ty budou přibývat krásně. Jo, ještě možná nějaký uklízeče bych nakoupil. A jinak studentíky. Tak, počkáme tady ještě vteřinku tady na další tu tiskárnu, ať máme víc a víc peněz. No pojď, nakoupíme. Tak, tady ještě co za 500 000. To si děláš srandu. Ale koukejte, jak to tiskne jak o život. Aha, to je pěkný. No a tak jdem teda na to druhý patro. Tak, jdem se tam podívat. Doufám, že tam někam máme schody. Jo, já jsem si říkal, co je to skvrna, kterou musí uklízeč uklidit. Hele, už uklízí. Už uklízí, no tak šop šop. Jo, hele, tady postavíme teda schody do druhého patra. Tyba, a to druhý patro jako wow, tady toho je miliarda. Jo, ale tady můžeme postavit další lavice, no tak tady toho bude hodně. Ha, my teď máme 40 jiných žáků a 40 učitelů, to znamená, že každý žák bude mít svého učitele pro sebe a jeden bude muset být ve dvojici, ale to nechcete tohle. Tak pojď, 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 vydělávejte, vydělávejte. Konečně, tak počkej, 500 000 pryč máme, jo, tak dobře, halo, nemáte náhodou lahu v tiskárně? Ale teď už to je podle mě maximum, co tady můžeme mít, tak to je krása, tak ještě nakoupíme nahoru zdi, ale hele, tady už jsem nakoupil, co z to šlo, ale tady jasně, tady už máme hodiny, takže tady studentíci v rouškách, mají zamilovaný očička, to se divím, i když tady ten jeho výraz mluví za vše, tak počkej, další lavice potřebujeme další studentíky, všude se učí, podívejte na to, krása, hele, už to tu dostává docela směr, ale ježiš, co tady ten bordel, moment, potřebujeme nejvíc uklízečů. Koukejte tady uklízet, to není možný. Tak, hele, našetřeno. Počkej, co? Já jsem úplně blbý, já jsem si myslel, že tohle stojí 750 a že to je další stroj, ale už mám všechny nakoupený. No dobře, no, tak nakoupíme tady střechu, ale 500 000 mě zbylo, to se teda sice bude hodit, ale já jsem si co domyslel, že tady je další stroj za 750, Kriste pane. No tak nic, no tak můžeme jít investovat. Podívej
nedělejte, už to tu vypadá fakt dobře. Blbý je, že podle mě ani jednu tu třídu nemáme hotovou, protože všechny ty věci jsou extrémně drahý. Jo, tady další řada stolů, 160 tisíc, tak to máme. Tady taky bylo něco, ne, jo, tady dokonce 200 tisíc jedna řada stolů. 150 tisíc, to je tak strašně drahý, ještě mě to podráždí nohy. Počkej, potřebujeme další. Kuchaře nakoupíme, jo, to už nemůžem. Tak učitele, ať vyděláváme co nejvíc. Tak, tady máme nějakou meeting room, což prostě by mělo být na nějaký schůzky nebo na něco, ne? My můžeme koupit za 500 Robuxů neomezenou kapacitu té školy. Je to extrémně hodně, ale já to chci koupit, protože myslím si, že už za chvilku budeme mít maximální počet jednak. A jednak já chci vidět, jak ta škola bude vypadat, když ji fakt jako předspeme těma žákama. Ale tak pojď, si se začneme vydělávat extrémně zpět, ale to nevadí, stejně už za chvilku máme postavený všechno. Ale chci to vidět, počkej, jo, hodně studentů chci. Podívejte na to, hele, 200 studentů přihodíme, ještě k tomu nějaký učitelé. Podívejte na to, 200 žáků, 100 učitelů, chci vidět, jo, začíná to, ježiši Krista, jsem se to nějak hrne. Vyděláváme strašně moc peněz, že samozřejmě všechny ty NPCčka nám přidávají ten příjem, takže tady můžeme nakupovat samozřejmě další a další věci. Hele, tady nějaká učitelská lounge, tak to můžeme samozřejmě vylepšit i hned na maximum, že s penězma už teď nemáme nejmenší problém, když mají to tady extrémně drahý. Proč jejich stoly stojí 200 tisíc a 300? Já už na to nemám peníze a to vydělávám jak o život. No to znamená, že máme málo studentů. Potřebujeme jich víc, potřebujeme jich víc. 300 studentů, až mám pocit, že se ta hra začíná dost lagovat, protože já si nejsem jistý, jestli ta hra je stavená na to, aby tady běhalo tolik NPCček. Mám pocit, že... Ježi Krista, to je strašně moc lidí, co se ani v životě nemůžou vejít a samozřejmě, podle mě se to dost laguje, takže to... Ty vole, taková narvaná škola, nic nechci ani jako vědět. Co mi se stalo, kdybych jich tam naklikal třeba tisíce, zkoušet nebudu, či mám pocit, že mi schoří počítač. Ty vole, ale učitelský kabinet a stoly za 300 litrů, dobře. Nevím, co na nich stálo teda 300 tisíc, ale OK. No a pokud se nepletu, tak i ne. Hele, ještě tamhle jsou nějaký místnosti, co můžeme dodělat, jo, tak je to tady narvaný, ne? Hele, tady to nakoupíme všechno, to by podle mě neměl být problém, zase nějaká další třída. Jo, to je třída umění, podívejte na to. Tomu říkám umění. Nebo tomuhle. Hele, tady máme hotový i sklad. Tady je ta třída těch umění a pokud se nepletu, tak tady nahoře. Už máme sice teda miliardu lidí, ale hlavně všechno hotovo. Což znamená, že kompletně by ta škola měla být hotová kromě toho prostoru venku. Ten jsme ještě neudělali. Vidíte, jak i tady je miliarda lidí. Ježišmarja. No hele, můžeme nakoupit okna. No a hele, tady postavíme teda ještě to hřiště, který oni tady potřebujou. Tady ty věci na tom pískovišti jsou tak extrémně drahý, tohle stojí 350, tam to 500, ale naštěstí vyděláváme docela... Houpačky za 350 tisíc. To po každém zhoupnutí vytisknou 5000 dolarů nebo jak? Ježiši Kriste. Hele, 500 tisíc za hrad, po kterým se můžete sklouznout. To je splněný sen. Mám pocit, že pár NPCček budu muset umazat, aby se mi to tak šíleně nelagovalo. No a podívejte, já si myslím, že celá naše škola je skoro, ne co skoro, je úplně hotová. Sluníčko mi svítí na mou tvář na význam toho, že máme hotovo. Vypadá to fantasticky, škoda, že ta minihra nezvládá víc těch NPCček, že bych jich tu chtěl mít miliardu, ale i tak podívejte, je jich tady fakt hodně. No a aspoň jsme si ukázali, co všechno je v této minihře možný, i když jsem utratil asi všechny svoje Robuxy. Já doufám, že to oceníte, pokud se vám líbila tato minihra, chtěli byste pokračování, myslím si, že až vyjde nějaký update, tak se na to můžeme podívat. Jinak mi napište, co byste chtěli vidět příště, já vám strašně moc děkuju a mějte se krásně a přežijte nějak tu školu, no. Čau.